Vítám vás, přátelé. Před mnoha lety žil jeden mladík. A ten měl obrovskou touhu ve svém srdci. Tak jako to mladíci mívají. Ale příběh, který vám teď budeme vykládat, je v mnohem velmi unikátní a velmi zvláštní. Haló, Viktorie. Humphrey, kde jsi? Tristan Thorn. Přes den prodavač a večer šarmantní šmírák. Jen potomek královské krve dokáže obnovit jeho původní tvář. Ne, my jsme Lira. Chyťo. Como ty piloťa, nebláze. Rozhovor? Jak se ti líbil a dařil tento zápas? Tak myslím si, že tým vedoucích byl dobrý. Měli jsme tam pár šancí, ale trošku nás tlačili na konci. Chvíli dobrý soupeř, ale remíza, takže vlastně nikdo nevyhrál, nikdo neprohrál, všichni spokojení. Tamhle z nebe spadl náhrdelník, dopadl tam a potom se tamhle na nebi objevil nějaký kouzelný padající ňoma a spadl na mě. Jak se vám zatím líbí naše hry? Štěpánko, můžeš začít? Dobře, řekl byste něco víc? Dobře, nejlépe. Děkuji, to bylo velmi, velmi výživné. Jo. Pojď, vlez, no. Mezi uprostřed mračen. Což to jako provedla? Což to jako vyvedla? Já, co jsem vyvedla, to byl teda nápad. Běž si na domov, Já bych se na domov, ty jsi se na domov a teď jsme někde mezi. Ty, umíš to hloupá! Obleskem jeden světelný blesk.
policejní pes. Ano! Tak teď to tady na... Stačí, měříme čas. Stop, měříme. Můžeme už jít? Patře. Thank you.